Posloucháte Svobodné rádio. Vysílá Studio Kladno. Od mikrofonu vás zdraví Soňa Zikmundová. Krásný den, vážení a milí posluchači, vítám vás u bleskových zpráv, které dnes uslyšíte ze zdroje Ruvesna, které přeložila Boženka Weitingerová. Zprávy jsou ze čtvrtka 13.9.2018. Na Ukrajině vzrostla míra chudoby. Ukrajinci nejvíce trpí nemožností dovolit si neočekávané nutné výdaje z vlastních zdrojů. SBU chystá provokaci za účelem přerušení spojení s republikami Donbasu. Ukrajinské úřady si přejí nějak zdůvodnit nutnost zákazu autobusového spojení republik Donbasu s Ukrajinou. Putin nabídl Tokiu mír. Proč ho Japonci odmítli? Vladimír Putin souhlasil se změnou přístupu k rozhovorům o mírové dohodě s Japonskem. Ukrajinská armáda zapaluje obytné domy na jihu Doněcké republiky. S návratem horkého a suchého počasí na jihu republiky začaly v Kominternovu opět hořet domy civilních obyvatel. Minsk a Moskva se staví proti panování NATO v Evropě. Vojska NATO se skutečně nacházejí poblíž hranic Běloruska a Ruska. Štít chránící před v uvozovkách sekirami, míněny jsou tomahavky. Dokáže ruská protivzdušná obrana ve Středomoří odrazit útok USA? Donald Trump zvažuje možnost úderu proti ruským a iránským silám v Sýrii. Pobaltští švindlíři, jak Lotyšové podvedli Rusy. Ve skutečnosti Lotyši nikdy nebudou klást rovnítko mezi sebe a Rusy, označované za neobčany. Ukrajina je jedinou zemí Evropy, kde je povoleno chválit Hitlera. Západní Ukrajina je od samého začátku nezávislosti pokryta ulicemi Bandery a Šucheviče. V Donbasu byl zlikvidován ukrajinský kartel, informoval o tom starosta města Šoska. Evropský ráj, podíl migrantů, štěstí nebo neštěstí, kapr se nikdy nestane rybkou korálových útesů, i kdyby ho vysadili v Rudém moři. Noční můra terorismu s banderovským akcentem, vstup SBU a ukrajinských nacionalistických uskupení do islamistického podsvětí byl jen otázkou času. Pentagon označil bílé přelby za hrdiny a ujistil je v další podpoře. Těsné svazky s teroristy a inscenovaná lživá videa už se dávno staly vizitkou bílých přileb. Na Ukrajině informovali o tom, za jakých podmínek by Rusko rozdrtili na prach. Na Ukrajině milují silácké řeči o budoucích virtuálních vítězstvích. Nemít Rusko jaderné zbraně, snadno bychom ho rozdrtili na prach. Mezinárodní měnový fond ponechal v platnosti prognózu ohledně růstu ruského hospodářství na nejbližší dva roky, za roky 2018 a 2019
se růst odhaduje na 1,7 a 1,5%. Ops, sorry, bývalý státní tajemník Kerry se distancoval od svých slov o likvidaci chemických zbraní v Sýrii. Kerry prohlásil, že když oznamoval plnou likvidaci chemických zbraní v Sýrii, ve skutečnosti se to nemyslel. Ruská centrální banka začala tisknout měnu kvůli záchraně státního dluhu. Od poloviny minulého týdne se na trhu ruského státního dluhu hlavními kupujícími staly lokální banky, které dostaly prostředky od centrální banky. Japonsko zveřejnilo své podmínky pro uzavření mírové smlouvy s Ruskem. Připomeňme, že Vladimír Putin navrhl Shinzo Abemu podepsání mírové smlouvy. V Ulan-Ude uhasil vandal věčný oheň na památníku Velké vlastenecké války. Akt vandalismu se dostal na záznam venkovní bezpečnostní kamery. Putin informoval o tom, v čem spočívá povinnost ruských vojáků. Prezident také slíbil další posílení ozbrojených sil. Nový dres ukrajinských fotbalistů rozdmíchal starý konflikt, říkají německá média. Připomeňme, že na dresech ukrajinského národního fotbalového mužstva je napsáno Sláva Ukrajině, což je považováno za nacistický pozdrav. V Kyjevě postřelili a ubodali nožem krymského bojovníka proti Rusku a pomahače karatelů. Informoval o tom vůdce uskupení Azov Krym. Totální porážka v uvozovkách nepřátelských sil. Vladimír Putin zhodnotil sílu ruské armády na manévrech Vostok 2018. Prezident Ruska z velitelského stanoviště sledoval průběh hlavní etapy obrovského vojenského cvičení. Ještě více paniky. Ministr pro hospodářský rozvoj a šéfové bank VTB a Sberbanky se rozhodli dovést Rusy k infarktu. Chtělo by to, aby někdo přišel a řekl, hoši, všechno bude fajn, zatím to za všechny schytává Putin. Byla zjištěna identita. Doněcké ministerstvo vnitra informuje o úspěchu pátrání po vrazích Zacharčenka. Děkujeme za součinnost. Identita hledaného občana byla zjištěna, říká se ve zprávě ministerstva. Evropská unie prodloužila protiruské sankce. Informuje se o tom v prohlášení zveřejněném na stránkách Evropské rady. Šéfredaktor Karaša Tedej natočila interview s uvozovkách Traviči Skripalových. Nevím, s kým jste strávili včerejší večer, ale já jsem jej strávila s Petrovem a Boširovem, říká Margarita Simonian. Ministerstvo příjmu a daní Doněcké republiky zveřejnilo akční plán po odchodu Taškenta, tedy Alexandra Timofejeva. Počítá se s řadou opatření, v jejichž rámci budou přehodnoceny daně a cla a také zmírněn systém prověrek podnikatelů. Netestujte odhodlání Donalda Trumpa udeřit na Sýrii, varuje stálá představitelka USA při OSN. My jsme Syřanům, Rusům a Iráncům jasně řekli, že se mají zamyslet, než použijí chemické zbraně, prohlásila Nikki Haleyová.
Na Fajerských ostrovech rybáři sadisticky povraždili kolem 800 delfínů. Rybáři se smíchem probodávali delfíny. Mělčina se velmi rychle proměnila v krvavou lázeň. Tento lov byl v letošní sezóně už 11. Odpověděli na vše možné otázky, říká šéfredaktorka Russia Today o interview s Traviči Skripalových. Margarita Simonian upřesnila, že Petrov a Boširov jí ukázali své pasy a informovali o své práci ve fitness branži. Našli je pod sukní. Ukrajinka se pokoušela provést do své vlasti 50 iPhoneů. Toto úctyhodné množství použitých tabletů skrývala pod svou sukní. Petrov a Boširov informovali, proč jeli do Salisbury. Naplánovali jsme si to tak, že bydlet budeme v Londýně a do Salisbury si jen zajedeme. Kyjev chystá silové obsazení území Doněcké republiky. Nepřítel posílil vzdušnou rozvědku, provádí ostřelování po celé délce linie dotyku. V daňovém ráji na ostrově Rusky se usadil první obyvatel. Offshore na ostrově Rusky získal prvního rezidenta, přitom společnost změnila registraci z kyperské na ruskou. V uvozovkách aktivista Pussy Riot Verzilov je v nemocnici v ohrožení života. Verzilov se proslavil hlavně svým skandálním během přes hrací plochu během finále fotbalového mistrovství světa 2018. Nyní má problémy se zásobováním mozku krví. Řekli, že přijdou jen do mé pracovny, říká šéfredaktorka Russia Today o interview s Petrovem a Boširovem. Margarita Simonianov informovala, jaké požadavky vyslovili muži v procesu dojednávání formátu rozhovoru. Rusky vyhráli zlato na mistrovství světa v moderní gymnastice družstev. Kromě toho Dina Averina vybojovala dvojí zlato hned v první den šampionátu v Bulharsku. U Jalty došlo k zemětřesení, ojedinělý podzemní otřes. Jehož následky pocítili ve městě, byl zaregistrován 28 kilometrů od břehu. Jsou to důstojníci GRU. Britské úřady o interview Petrova a Boširova. Vládě je jasné, že tihle lidé použili mimořádně toxickou chemickou zbraň v ulicích naší země. Zvracení a halucinace, hromadná otrava ve škole v Dněpropetrovsku. Přitom ve školní jídelně tvrdí, že děti se otrávily mimo školu a pokračují ve výdeji jídel žákům. Utekl hrobníkovi z lopaty. Chlapec si v Americe probodl hlavu špízem a přežil. Ostří prošlo hlavou od obličeje k zátylku a přitom zázrakem nepoškodil ani mozek, ani tepny. Oficiální představitelka ruského ministerstva zahraničí Maria Zacharovová komentovala reakci britského ministerstva zahraničí na interview v uvozovkách Travičů Skripalových. Tohle nám říkají lidé, kteří prohlašovali, že pasy Petrova a Boširova byly vydány na falešná jména. Boris Johnson prozíravě včas opustil tuhle děravou kocápku pod vedením Terezy May. Na Ukrajině vytvořili dětskou hru na téma UPA. Tvůrcem stolní hry je Ústav národní paměti Ukrajiny. S
Skripalova neteř komentovala interview Petrova a Bošerova. Ten jeden není vůbec podobný zveřejněné fotografii. Prokuratura Velké Británie sdělila Petrovovi a Bošerovovi obvinění ze 4 článků, včetně pokusu o vraždu. Žalostné bečení směrem k NATO. Ve státní důmě tvrdě odpověděli na slova ukrajinského bývalého ministra o porážce Ruska. Poslanec státní důmy komentoval prohlášení bývalého ministra hospodářství Viktora Suslova tím, že svalnatá slova mají jen přimět NATO k podpoře ukrajinské armády. Ruští kriminalisté pomohou s vyšetřováním Zacharčenkovovy vraždy. Ruští specialisté už vyjeli do Doněcké republiky. V Německu kněží znásilnili více než 3600 dětí, píše Der Spiegel. Více než 3600 převážně nezletilých dětí bylo obětí zneužívání ze strany katolických kněží. V ruském ministerstvu zahraničí informovali o cílech vraždy Alexandra Zacharčenka. Připomeňme, že šéf Doněcké republiky zahynul 31.8. v důsledku výbuchu v kavárně Separ v centru Doněcka. Mocenské vakuum v Doněcké republice po vraždě nejvyššího představitele může být nebezpečné v okamžiku, kdy se Kyjev rozhodne pro silové řešení konfliktu, prohlásila Maria Zacharovová. Ve státním departmánu informovali, jak se může Rusko vyhnout sankcím v souvislosti s případem Skripalových, musí splnit několik podmínek. Navíc američtí zákonodárci musí dosvědčit, že podmínky byly splněny. Pavlensky byl propuštěn z francouzského vězení. Soud nařídil propuštění v vozovkách umělce z vazby a uložil mu povinnost hlásit se pravidelně na policii. Ukrajina nesplnila 15 povinností vůči Mezinárodnímu měnovému fondu. Požadavek na zvýšení ceny plynu byl vznesen už v roce 2008. Posádka Ukrajinou unesené lodi Mechanic Pogodin se vrátila do Ruska. 12 členů posádky, včetně kapitána, se vrátilo do vlasti. Čína potřebuje dohodu s USA, řekl Trump. Prezident USA Donald Trump prohlásil, že Čína potřebuje uzavření dohody s Washingtonem víc než americká strana. Vojska OSN jsou pod ochranou ruských tygrů, informuje o tom nová reportáž ze Sýrie. Pracovníci SBU zastřelili příslušníka, a to při zatýkání, informovala o tom tisková služba SBU. Ani Moskva, ani Washington si nepřejí dospět do stádia, kdy budou zavedeny sankce proti ruskému projektu Severní proud 2, řekl americký ministr energetiky Rick Perry. V případě pokračování výstavby ale USA mají v úmyslu zavést sankce proti energetickému sektoru Ruska, dodal nejednoznačně americký ministr. Vyostření situace u Mariupolu a Gorlovky. Činností jsou bojová vozidla, pěchoty, granátomety, minomety. Ukrajinská vojska dnes večer zahájila palbu na území Doněcké republiky v okolí Gorlovky a Mariupolu. Dobrá zpráva. Švédský soud zrušil pozastavení vymáhání aktiv Gazpromu. Ruská plynová společnost podala odvolání ke švédskému soudu, který v červnu pozastavil výkon rozhodnutí. USA mají právo trestat země
za necivilizované chování, říká americký ministr energetiky Rick Perry. Prohlásil, že USA mají právo používat energetiku jako prostředek tlaku pro potrestání zemí za necivilizované počínání. Ukrajina na žádost FSB vydala do Ruska ozbrojence, který bojoval v Donbasu a v Sýrii. FSB Ruské federace podezírá Tumgojeva z členství v jedné z radikálních skupin na území Sýrie. V Anglii zrušili příkaz k obstavení aktiv Gazpromu. Vážení milí posluchači, to byla poslední zpráva dnešních bleskových zpráv na zprávy od Terezy Spencerové, které také načítám. Si musíme nějaký čas počkat, protože Tereza Spencerová je v současné době v Sýrii, takže doufám, že pak budou zprávičky opět úžasně výživné. A to je od nás všechno. Přejeme vám příjemný zbytek dnešního večera nebo dne. Záleží na tom, kdy posloucháte tyto zprávy. Brzy nashledanou.